Krásný dobrý den, vážení diváci a dnes zejména vážené divačky. Mám tady vedle sebe odborníka na čínskou medicínu, na reflexní terapii a na akupunkturu. A tento úžasný muž, Josef Vrba, vám teď poradí, jak se zbavit celulitidy a také především, jak vlastně ta celulitida vzniká. Krásný dobrý den. Dobrý den. Zbavit se celulitidy znamená, co máme venku na těle, tak máme vevnitř. To znamená, musíme řešit příčinu. No a příčina, hlavní příčina je v zažívání, to znamená ve slezině z pohledu čínské medicíny a překyselení organismu. A jak se to stane, že vlastně se zakyselíme takhle zrovna, ta slezina je takový netypický orgán, jak se to může stát? Překyselenost a slezina je ještě trochu rozdíl. Slezina nemá ráda moc vlhké věci, které způsobují vlhko, jako jsou třeba mléčné produkty, sladkosti, a to samý nemá ráda celulitída. Mm-hmm. No a to samý nám na druhou stranu způsobuje kyselost. A potřebujeme nejenom upravit stravu, ale i naši psychiku, naše emoce. Které ty potraviny zejména vytváří tady tuto pomerančovou kůži? Já, když ke mně přijde klientka, že chce řešit celulitidu, tak řeším příčinu. To znamená, že se vždycky musí upravit strava, musí se dělat nějaký terapie, nějaká, dalo by se říct, úprava celkově životního stylu. Takže pokud u mě klientka chce řešit celulitidu, tak v první řadě musí po dobu 6 týdnů vyloučit vše živočišné, to znamená veškeré maso, veškeré mléčné výrobky. Pokud klientka je toho schopna, tak na základě dalších terapií a procedur jsem schopen dát garanci 100% řešení celulitidy. A co děláte tedy vlastně manuálně, jako masáže nebo akupunkturu nebo akupresuru, pokud je to teda vícefázové léčení té celulitidy? Klientka doma musí si dělat speciální koupele, upravovat kyselé prostředí v těle, na což máme produkty, jsou to všechno přírodní produkty z ovoce, zelenina. Mm-hmm. A chodí na procedury, kde se řeší zábaly a pracuje se zase s tím překyseleným organismem, takže se ty partie masírujou baňkou, masírujou se speciální solí zásaditou a speciálníma krémama. Je to procedura na 90 minut a tím, že se zabývám celkově zdravím, tak po dobu klientka, když je v tom zábalu, kterým je 40 minut, 40 minut se dělají masáže, pak je 40 minut v zábalu, tak já pracuji ještě dál s akupunkturníma bodama, takže není to, že by klientka jenom ležela dalších 40 minut a já seděl, já dál pracuji s dalšíma bodama, takže to dál podporuji, aby se řešilo to vnitřní prostředí. A co takhle stresy mají vliv také na celulitidu? Stresy mají vliv na všechno. Takže v jakém stavu jsou naše orgány, v takovém stavu jsou naše emoce, respektive v jakém stavu jsou naše emoce, tak tím si zhoršujeme naše orgány. Takže třeba, když jsme se bavili o slezině, tak slezina má vliv na naši přemýšlivost. Takže pokud nám to pořád přemýšlí, když sedíme nebo ležíme a furt nám běhají myšlenky, tak to znamená, že je oslabená slezina. Třeba teď je zimní období, je to období ledvin. Ledviny souvisejí se strachama, se vztahama. Takže co se týče té sleziny, tak jak bychom ji mohli rozhýbat, kdybychom třeba, dejme tomu, to zkusili trošku doma? Možná nebezpečný, ale jako třeba nějakou potravinu? Jako, nebo? Doma určitě to budeme muset začít vždycky. Je to doopravdy úprava stravy a důležité, aby jsme měli v pořádku trávení, tak musíme právě v první řadě i podpořit ledviny. Mm-hmm. Takže ty podporují tu slezinu v tom trávení, v tom zažívání. Takže to je jedna věc. Určitě je dobrá odlehčit tu stravu, to znamená, pokud člověk doopravdy chce hodně posílit tu slezinu, tak slezina má ráda teplé věci, takže teď v zimních měsících není dobrý jíst syrovou zeleninu, je lepší zeleninu vařit, nebo dusit, nebo jakkoliv upravovat, ale není dobrý jíst nějaký šopský saláty a takovéhle věci, které vlastně tu slezinu ochlazujou, takže potřebuje zahřívat, takže jakýkoliv zahřívající věci, polívky, může to být kořeněný, ale doopravdy teplý. No a nepřeháně to s cukrem a s mléčnýma výrobkama. Co káva? Jakou kávu vy nabízíte vlastně? Nebo co byste doporučil? No, tím, že já se zabývám celkově a jsem zaměřený na práci s překyselením, tak mám spoustu produktů. Jeden z produktů je, nebo takový ten můj nejlepší produkt je od německé firmy Jančura, který má celý sortiment za
měřený na kyselost. Jsou to úžasné produkty, dají se koupit jak u mě, tak kdekoliv jinde ve zdravých výživách a tak a v obchodech. No a protože hodně klientky mají rádi kávu a káva je hodně kyselinotvorná, tak mám pro ně v prodeji připravenou kávu, kde je 96% kávy, 4% houby rejši a díky té houby rejši, která je v té instantní kávě, která je kvalitní instantní káva, tak ta káva je, není už kyselinotvorná. Takže pokud klientky si nemůžou odpustit kávu, tak můžou u mě zakoupit dobrou kávu, je to český výrobek. Milé dámy, lze tedy konzumovat i kávu, tu správnou kávu, kterou si lze koupit a nemít celulitidu po ní. A v zimě tedy teplé jídlo, možná nějaká dobrá veganská polévka se zázvorem třeba z dýně Hokkaido, doporučil byste? Hokkaido určitě. Hokkaido je jedno z nejlepších potravin pro podporu slezeny. A zázvor je zahřívající, takže zázvor je vlastně pro abstinenty takový grok abstinentský. Takže to byly nádherné informace na závěr. Vařte si dobré polévky se zázvorem a přejeme vám mnoho zdraví.